tlačítko na nahrávání. Tak. A chtěl bych vás tady moc přivítat. Moje jméno je Petr Naské. Jsem moc rád, že jste zavítali. Doufám, že u vás je krásné počasí jako u mě, takže jsem si říkal v tomhle slunném počasí. Samozřejmě se nebudeme zlobit, když budete mít sluchátka, budete si nás poslouchat někde na procházce s pejskem, ale myslím si, že náš lektor bude mít i co ukazovat na obrazovce, takže o to spíše bude fajn, když budeme tady plně přítomní. Tenhle webinář jsme nazvali Umělá inteligence hloupnou naše děti, otazník, a vybrali jsme takovýhle, jak řekli kolegyně, clickbaitový titulek, právě protože jsme trošku chtěli přilákat nejenom učitele a pedagogické pracovníky, kdo jste tady ze škol, tak samozřejmě jste velmi vítáni, ale tenhle webinář jsme vlastně koncipovali jako společný dialog mezi rodiči a učiteli. To znamená, i proto znova dám do chatu ať už odkaz na stránku, na Slido, kde můžete pokládat dotazy během celého setkání, a je tam i vstupní anketa, kterou si pak můžeme vyhodnotit, kdo jste tady dneska v jaké roli, protože i já sám jsem učitelem na základní škole, ale zároveň jsem otcem 3 dětí, takže témata kolem digitalizace a umělé inteligence neřeším jenom ve své vlastní škole, ale i u svých dětí. Dnešní akci spolupořádá konzorcium škol, které se sdružily v projektu O2 Chytrá škola. Dostali jsme v mé škole, základní škole Stehelčeves, grant od právě nadace O2 a dali jsme se dohromady s dalšími 4 školami. Já zkusím tady ukázat ty loga, vidíte to na mém pozadí vlevo, mimo Stehelčevse. Vítám tady dneska kolegy ze Sedlece Prčice, z Vlašimi, ze Zákolan a z gymnázia Pardubice. Takže vlastně v tomhle konzorciu jsme se nějak dali dohromady, děláme různé aktivity, vzděláváme se a vymýšlíme právě společně to, s kým se scházet tady na těch onlinech a koho zvát za hosty. Pozvali jsme naše kolegy, kamarády, známé, ale zároveň i rodiče z našich škol, což se uvidí, kolik se jich dneska připojilo, je to zatím taková pro mě velká neznámá. A protože v tradici těchto webinářů navazujeme na digitální Zoomy, které jsem já osobně organizoval v minulých letech pro Národní pedagogický institut, tak proto vlastně ten název digitální Zoom, a jsme moc rádi, že hned to první setkání se nám podařilo vyjednat i s Elixírem do škol, ze kterého je náš lektor. Takže já bych ho tady rovnou moc přivítal. Vítku, bude to teď tvoje. Dnes pravidla si určit ty sám a já za sebe jenom chci říct, že budu sledovat chat. Kdokoliv budete mít nějaký dotaz, tak dávejte do chatu, a jestli Vítek bude zastavovat a při loku nějakého nápoje dá prostor mezi tím na dotazy nebo prostě na nás vychrlí tu svoji úvodní přednášku, to nechám na něm, ale těším se, co nám řekne, protože vždycky jeho vstupy o umělé inteligenci jsou velmi, velmi inspirativní. Tak Vítku, je to tvoje, pokud teda není žádný dotaz nebo rovnou připomínka na začátek, možná technická. Kdo budete chtít nějaký certifikát, tak je potřeba, abyste se mi hezky objevili na tom screenshotu, který si pak udělám, kdo tady je, takže se můžete přejmenovat v seznamu účastníků celým jménem a příjmením, teď mluvím hlavně k učitelům. A kdo nejste nikde registrovaní, tak já teď napíšu do chatu na sebe e-mail a pošlete mi někde vedle zprávu, abych vás mohl si napsat na nějaký seznam a zařadit vás do toho seznamu účastníků. Jinak technicky Vítek bude prezentovat pro vás přibližně 45 minut a pak bychom nechali prostor na chvilku ministerstvu školství. Dneska jsou tady zástupci ze sítě IT Guru, takže vám stručně řeknou, co nabízí síť IT Guru konzultantů všem základním a mateřským školám České republice, a zároveň se pak rozdělíme podle chuti. Mám připravené oddělené místnosti právě pro rodiče, jako poradnu IT Guru, a tady v hlavní místnosti budeme diskutovat hlavně s Vítkem o umělé inteligenci. Tak, snad jsem nebyl moc dlouhý, snad jsem řekl všechno, co jsem měl na jazyku, a Vítku, je to tvoje. My si tě takhle připneme, my jsme na tebe dobře viděli a těším se, jestli nám odpovíš na otázku, jestli hloupnou naše děti. No, dobrý den, Petře, děkuji ti za pozvání a vám ostatním moc děkuji, že jste přišli. A jestli odpovím na tu otázku, no, zkusím to, ale nebude úplně jednoznačná, to říkám předem.
Jenom teda na úvod, já jsem učitel fyziky a matematiky na Gymnáziu Evolution Sázavská v Praze a jako zabýval jsem se hlavně fyzikálními experimenty a v době, kdy přišla umělá inteligence v podobě chatu GPT, což byl 30. listopad roku 2022, tak jsem si říkal, to by bylo... Jáši, ale já toho začínám mít dost, jo? Jenom Pardon, já vás jenom poprosím, jestli by šlo vypnout mikrofon, abychom se nepřekřikovali. Děkuju. Takže jsme si říkali tady u nás ve škole, že určitě chatboti jako ChatGPT budou mít do budoucna velký dopad na náš obor a že by bylo dobré se tomu věnovat. A od té doby se tomu u nás tady na škole víc věnuji. A i v rámci Elixíru do škol a i třeba když nějaká škola má zájem, tak udělám workshop. No a teď teda, co bude náplní té první přibližně 3/4 hodiny? Velmi stručně povím něco k tomu, co to je umělá inteligence a pak se zkusím zamyslet nad tou otázkou v názvu a uvést i nějaké konkrétní příklady a zkušenosti z praxe. Takže pokusím se nasdílet prezentaci. Tak a možná hned na začátek si dovolím zpřesnit trošku tu otázku. My víme, že děti, studenti ChatGPT používají ho na různorodé úkoly, častokrát si tím usnadňují práci. No a teď je otázka, jestli se teda z generace, která vyrůstá s umělou inteligencí, nestane generace, která je tak nějak mentálně pohodlnější, nekritická a línější. No a tak to rozebereme postupně. Takže my se budeme bavit především o chatu GPT, teď ve verzi 5.5. Možná znáte i Copilot, to je chatbot od Microsoftu, Gemini od Google a já moc doporučuji Claude od firmy Anthropic, který taky spolu s chatem GPT používám. Dal bych si naopak pozor na čínský DeepSeek a Grok Elona Muska. A ten lečet, který je tu uvedený, to je vlastně jediný významný evropský počin a to je chatbot Francouzů, který teda trošku pokulhává za těmi chatboty od Američanů. No a teď, co to je ten chatbot? No, nejjednodušší a nejhorší odpověď je, že je to okýnko, do kterého něco napíšem, nějaký text, ať už otázku nebo úkol, a ve slovní podobě nám ten chatbot odpoví. To je ale velmi zjednodušené. Je to, jak to na první pohled funguje, ale je důležité vědět i, co je zatím. A právě ta umělá inteligence je mnohem širší pojem a nemůžeme tedy říct, že ChatGPT nebo AI chatbot je to samé, co umělá inteligence. Umělá inteligence řídí procesy, řídí auta, optimalizuje data a to ChatGPT je specifická verze umělé inteligence, která je takzvaná generativní, to je zkrátka, která je tu jako G v tom GPT. A generativní znamená, že to produkuje nějaký obsah, texty, obrázky, videa a podobně. Ten ChatGPT běží na takzvaném jazykovém modelu. Zkráceně v angličtině je to LLM, Large Language Model. A tady jenom si dovolím říct, že občas lidi mívají mylnou představu o tom, jak ChatGPT funguje. Myslí si, že je to něco jako encyklopedie, která nějak přežvíká informace, které obsahuje, ale ve skutečnosti je to prediktivní model, to znamená, že předpovídá podle pravděpodobnosti,
jaké slovo bude následovat. Tu pravděpodobnost to zná z textů, které se naučil z nějakého kontextu. Já to vždycky uvádím na příkladu, že to je jako když přijdu do třídy a začnu povídat. Řeknu dobrý a teď většinou nastane situace, že za tím slovem dobrý následuje den. Takže v druhé větě třeba jak se a máte je to následující slovo. Takže na základě těchto vlastně zkušeností my dokážeme odhadnout, jaké slovo v tu situaci bude následovat a podobně, to je taky teda zjednodušeně řečeno, ale podobně se učil i ten jazykový model, na jehož základě funguje ten chat GPT. Teď tedy, co umělá inteligence umí? No, umí poskytnout okamžitě ohromné množství informací, které jsou poměrně věrohodné a můžeme si o ně říct prakticky v libovolné formě. Ať už je to prezentace, prostý text, ať už je to obrázek, ať už je to tabulka. Takže tohle to všechno umělá inteligence v podobě chatu GPT nebo jiných chatbotů umí. To znamená konkrétně psát, překládat, měnit styl textu, umí řešit matematické úlohy, umí konverzovat na libovolné téma, dokáže odpovídat na otázky, které nikdy té umělé inteligenci, nebo nejen jí, ale dokáže odpovídat na otázky, které nikdy třeba nebyly na internetu nějak zdokumentovány nebo zmíněny. Dokáže perfektně popisovat, co je na obrázku, přeložit text z obrázku nebo přepsat text z obrázku do podoby editovatelného textu. No a to, co je nad rámec toho samotného jazykového modelu, to je i vyhledávání na internetu. Takže dneska chatbot dokáže kromě toho výstupu z jazykového modelu ještě připlácnout nějaké informace, které našel na internetu. Pro nás učitele je důležité, že to dokáže napsat písemku nebo ji připravit, vyrobit pracovní list a udělat třeba krok po kroku vzorové řešení. No a teď jaká se s tím pojí rizika s používáním AI chatbotů? Já jsem je rozdělil na dvě části. Jedna rizika je faktická, myšleno v tom smyslu, že výstup z chatbotu může obsahovat nějaké chyby. Chatboti si můžou vymýšlet, můžou uvést zdroje, které neexistují, a nebo si je nějak upravit, nebo přidat zdroje, které nejsou relevantní. To se občas stává, když třeba chatbotu řekneme, a kde jsi našel tuhle informaci? A on nám poskytne odkaz třeba na Wikipedii, akorát, že když se podíváte na Wikipedii, tak ta informace, kterou zmínil, přes ten odkaz na Wikipedii vůbec tam není. A je to způsobené právě tím, že on dává dohromady výstup toho samotného jazykového modelu a ještě to, co našel na internetu nebo si myslí, že na tom internetu by mohlo být. Ty jazykové modely se trénují a vyžadují nějaký čas mezi naučením se na datech a zveřejněním uživatelů. To znamená, že ty modely jsou třeba půl roku, rok zastaralé a nemusí odpovědět na aktuální otázku. Byť dneska už to právě kompenzují tím připojením na internet a dohledáváním informací. Jazykové modely, ChatGPT, jsou slabé v dohledávání nějakých velmi specifických detailů, obecně ve věcech, o kterých nemají moc informací, protože neměli moc textů, na kterých by se mohli na to dané téma natrénovat. Problém je i nějaká předpojatost nebo zaujatost, protože záleží, na jakých datech trénujete a záleží, jak pak upravujete ten jazykový model a jakému dovolujete mít výstupy. Třeba je zdokumentováno, že jazykové modely od různých firem mají třeba jiné politické názory a na otázky odpovídají třeba s nějakým jiným, v nějakém jiném duchu, ať už teda třeba emočním nebo faktickém a podobně.
No a problémem jsou i kontroverzní témata, jako třeba, jako třeba kriminalita nebo politika a podobně. Tam častokrát ten chatbot napíše, že úplně nemůže říct, jestli je to tak nebo tak, nebo naopak řekne něco, u čeho si můžete říct, to už je jako trošku za hranou, nebo to už je trošku tendenční. Takže to jsou rizika spojená s výstupy těch chatbotů, které nás nějakým způsobem můžou ovlivnit a změnit náš pohled na svět a nějaké svobodné rozhodování a uvažování. No a pak druhá rovina. Druhá rovina, tu jsem nazval kognitivní. To znamená, že sice ten chat GPT má obrovskou moc v tom, že nám dokáže kdykoliv na jakoukoliv informaci, na jakoukoliv otázku odpovědět, poskytnout libovolné informace. No jo, ale za nějakých okolností to může být plus a za nějakých okolností to může být mínus, protože člověk může začít lenivět. To znamená, s chatem GPT nemusíte tolik pracovat. Řeknete, napiš mi esej nebo vytvoř mi prezentaci a on to udělá. Udělá to poměrně kvalitně, minimálně na první pohled. Mimochodem, tu prezentaci taky udělal ChatGPT. Teda, no vlastně udělal jí Claude, ale udělal ji na základě mých dat, mých pokynů a já jsem ji pak ještě skorigoval. To, jak přesně jsem ji vyrobil, to vám klidně na konci ukážu. Ale každopádně, pokud bych si jenom nechal vygenerovat tu prezentaci na dané téma, nepodíval se, co v ní je a nerozuměl tomu, o čem hovoří, no tak to je špatně. A může se stát, že to tak ale někdo udělá. Typicky třeba studenti, kteří si chtějí usnadnit práci. Pravděpodobně jste na něco takového už narazili. Jestli ne, tak se ozvěte do diskuze, protože si myslím, že už to používají v podstatě všichni studenti. No a tím, že to teda někdy můžou zneužívat, tak to může způsobit to, že budou ztrácet pozornost, nebudou schopni se soustředit dlouhodobě na nějaký úkol, nedokážou pak třeba formulovat myšlenky, nedokážou udělat základní popis, základní vysvětlení, nedokážou třeba pracovat se zdroji a třeba i vytvořit něco svého, něco originálního, něco původního. A bylo Já by tě, Vítku, na zvlášť... chvilku, já tě, Vítku, na chvilku zastavím, super, že ty jsi nás trošku vyzval do diskuze, tak jenom tě beru za slovo, tak jenom trošku chci klidně zpomalit. Prosím vás, dotazy na Vítka pište do chatu, případně tady ta online nástěnka Slido, která už byla v chatu. A jenom jsem ti chtěl, Vítku, jenom říct, že na úvodní anketu, kdo jsme tady, odpovědělo zatím 26 lidí, je nás teď tady asi 51, takže půlka lidí odpověděla a 2/3 lidí jsou v roli učitel, učitelka základní školy, čtvrtina z těch, kteří odpověděli, jsou učitelé střední školy a 1/5 lidí z těch 27, znamená 5-7 rodičů je tady, jo? Tak jenom abys věděl, že máme tady i nějaké rodiče. Já teda nevím, jestli rodič zaklikl někdo, kdo je učitel a zároveň rodič, nebo jestli se nám připojil někdo jenom, kdo je rodič. To znamená, klidně, až budete psát ty věci do chatu o dotazy, tak klidně pište, že se ptáte třeba jako rodič, jak spolupracovat se školou na tomhle tématu, které dneska probíráme, anebo naopak i učitelé. Můžete zvedat témata nejenom jak s dětmi ve škole, ale jak vlastně o tom, jak s umělou inteligencí ve škole pracujeme, komunikovat s rodiči. Tak možná i na takovéhle témata dojde řada. Promiň, Vítku, že jsem tě zastavil, snad jsem ti neporušil tvoje flow, ale ty jsi tak vyzval k diskuzi, tak jsem to vyzkoušel, jo?
Naopak já moc krát děkuju, Petře. Já totiž, jak mám zapnutou tu prezentaci, tak vůbec nevidím, co se děje, takže děkuju, že to takhle za mě Jo, sleduješ jo. a zapojuješ se. Všichni sedíme a ani nedutáme, bych tak typoval. A počet účastníků se jenom zvyšuje zatím, takže snad dobrý zatím. Díky. No a já bych jenom navázal tím, že doteď jsme teda hovořili o studentech jako o příkladu toho někdy třeba nezodpovědného nebo laxního používání, ale ono se to úplně stejně může týkat i nás jako učitelů, nás jako běžných uživatelů. A já třeba to vidím u sebe, protože já používám ChatGPT nebo Claude na vytváření zadání písemek do všech předmětů, které učím, do všech tříd a zároveň vygenerovávám řešení krok po kroku, aby studenti skutečně u každé písemky měli řešení a nejenom výsledek nebo pár nějakých stručných kroků, ale aby studenti, kteří opravdu si to chtějí projít krok po kroku, takovéhle řešení měli. A třeba před 2 lety jsem opravdu pečlivě kontroloval řešení, jestli tam není nějaká chyba. Ale za ty 2 roky se AI chatboti neuvěřitelně zlepšily a vlastně za asi poslední rok a půl se mně nestalo, že by tam byla nějaká fyzikální nebo matematická chyba. A samozřejmě, že pak už si člověk nedává tak velký pozor, tak pečlivě to nekontroluje a víc spoléhá na tu AI a na to, že to udělala správně. Takže já jsem to tady napsal, Claude to napsal formulací, čím lepší AI je, tím větší k ní máme důvěru a tím nižší je naše ostražitost. A to je přesně ono. Jo. Čím dokonalejší to je, ten nástroj, tím víc se na něj spoléháme, ale o to je pak bolestivější, když o něj třeba náhodou přijdeme. Takže je dobré být ostražitý a kontrolovat ty výstupy vždy, i když je malá pravděpodobnost, že budou chybné. Protože pak se může stát, že třeba AI bude mít jiný model, nebo se firma rozhodne, že bude dávat nějaké výstupy tendenční, chybné, a pokud to nebudeme ověřovat a nebudeme to kontrolovat, tak jsme vlastně obětí, jsme pasivní a prostě nesmíme být odkázáni pouze na to, že všechno za nás udělá AI. No a bylo by tedy krátkozraké říct, že AI dělá studenty hloupějšími. Přirozeně se stávají pohodlnějšími. A my bychom jako učitelé, ale i jako rodiče, měli vést ty studenty k tomu, aby skutečně hloupější nebyli, aby tu AI používali s rozvahou a zodpovědně. A já zkusím předestřít nějaké náměty, jak by to šlo dělat. Abychom děti, studenty správně vedli k tomu používat AI zodpovědně, musíme ji nejprve umět používat a musíme ji používat zodpovědně. To znamená opravdu ji používat, vědět, co umí, mít ji jako takového parťáka a vědět, na co je dobré ji použít a kdy a na co ne. Takže jsou nějaké situace, jak už jsme zmiňovali na začátku, nějaké třeba detailní informace, reálie, prostě české, nebo taková jednoduchá věc, jako třeba počítání písmen. Počítání písmen je věc, která je pro jazykový model obrovsky problematická. A je to proto, že na začátku už jsme zmínili, že jazykový model předpovídá části slov a on neumí moc dobře pracovat po jednotlivých písmenech. To znamená, že i malé dítě ve školce vám dokáže spočítat, kolik má slovo písmen nebo kolik má text slov, ale AI s tím má problém. Ale to není tím, že by byla hloupá. To je jenom tím, že je to úkol, který prostě ze své podstaty nezvládá tak dobře.
Já vždycky uvádím příklad, že to je jako když si pozvete domů řemeslníka, malíře a chcete, aby vám jednak vymaloval, to zvládne bez problému, ale pak mu ještě řeknete, že chcete, aby vám udělal elektrické rozvody. On se do toho pustí, protože má za úkol vám vyhovět, ale on to neumí. Takže vám ty rozvody natahá úplně špatně. A vy se na něj můžete začít zlobit a říct, no, prostě udělal špatně svou práci, to je tak špatný řemeslník, ale vlastně je to vaše chyba, že jste mu dali úkol, na který on není stavěný. A podobně je to s tím chatem GPT. Nějaké otázky, nějaké úkoly nemá smysl mu dávat, protože prostě nedostanete tu odpověď kvalitní, nebo protože ji dostanete třeba úplně špatnou. Eh, Důležité je nemít ten chat GPT jako nějakou náhradu, ale mít ji jako doplnění svojí práce. To znamená neodbít svou práci tak, že všechno za mě bude dělat AI a já můžu lenivě sedět a nic nedělat. Ale je to nástroj, pomocí kterého my můžeme jít do hloubky, můžeme se doptávat, můžeme chtít vědět detaily, můžeme třeba vědět, můžeme chtít vědět nějakou jako obecnost, nějaký kontext. A to díky té umělé inteligenci můžeme. Můžeme vyrábět velmi jednoduše aplikace, aplety. Já jako učitel fyziky mám spoustu animací, spoustu apletů, který bych nedokázal naprogramovat, který třeba ani nejsou na internetu, ale použiju AI jako nástroj, který mě umožní tyhle ty věci, které já bych jinak nedokázal a zároveň se můžu učit spolu s chatem nějaké základy programování, můžu se dále rozvíjet. Takže tohleto si myslím, že jsou cesty, kterými my bychom se měli vydat a jít těm studentům příkladem. No a kdybychom to trošku institucionalizovali a podívali se na úroveň školy, tak co obecně škola může dělat? No, myslím si, že základ je nezakazovat ChatGPT, protože prostě je to nástroj, který se používá ve firmách, používá se v běžném životě a pokud prostě někam půjdete, tak bude vyžadována vaše znalost zacházení s umělou inteligencí. Takže zakázat to studentům a dělat, že to neexistuje, je podle mě špatná cesta. Občas taky jsem zaznamenal, to bylo hlavně dřív, dneska už to snad moc není, že to občas bývá takové jako stigma, že i třeba učitelé se báli přiznat, že používají umělou inteligenci, protože to bylo takové, jako by podváděli. Že vlastně tu práci neudělali oni, ale udělala je za ně umělá inteligence. A stejně tak teda, když měli takovýhle přístup, no tak i ti studenti se domnívali, že není dobré přiznat, že používají chat GPT, takže to bylo takové jako veřejné tajemství třeba na té škole, že to všichni používají, ale vlastně to samotné používání nebylo pak nějak komentováno a kultivováno. Takže si myslím, že už na začátku by teda mělo nastat to, že učitelé a studenti si vyjasní, že to můžou používat, ale nastaví se pravidla, za jakých okolností se to smí používat. Takže já moc doporučuji každé škole, aby měla svůj manuál, svou AI politiku, i třeba zaintegrovanou do školního řádu, jak se AI používat smí a jak se používat nesmí a jaký za to případně bude postih. Taky doporučuji mít na škole člověka, který se umělé inteligenci věnuje a je to taková styčná osoba. Jakýkoliv problém s AI bude, jakákoliv situace se bude řešit, může ten učitel jít za tímto člověkem, který nějak ty věci bude koordinovat a řešit. Takže stejně tak bude třeba sledovat novinky, bude sledovat, jaké nové možnosti se dají s AI dělat, ať už ve výuce nebo třeba v samotném chodu školy. No a také je důležité zapojit rodiče. Myslím si, že
kultivace používání AI je ve škole nezbytná, ale nedostačující. Myslím si, že rodiče by měli být seznámeni s tím, jak AI na školách funguje, jak se k ní škola staví, jakým způsobem potom dětem je doporučováno, aby s AI pracovali. A mít třeba nějaký jednoduchý návod, jak by rodiče mohli vést svoje ratolesti k používání AI mimo školu. No a také si myslím, že je dobré jít příkladem a ukazovat příklady. Jít příkladem v tom smyslu, že ukážeme studentům, jak AI používáme, na co ano, na co ne, na co by to třeba šlo použít, ale co už je za nějakou hranou etiky. Protože dokud ty hranice nastavené nejsou, tak jednak není moc dobře možný postih a jednak si ti studenti myslí, že si můžou dovolit cokoliv. Jasně, častokrát můžou překročit ty nastavené hranice, ale aspoň vědí, že tam ty hranice jsou. Takže myslím si, že je důležité, aby učitelé ukazovali, jak oni sami používají AI a komentovali, co je ještě dobře a co už ne. No a teda, aby to bylo úplně jasné, tak není problém, nebo ta otázka není, jestli používat AI nebo nepoužívat, ale aby teda ta AI nepracovala místo nás, to znamená, aby to nebylo takové to Ctrl+C, Ctrl+V, ale aby pracovala s námi. Aby nás rozvíjela a posouvala. Stejně tak i ty studenty. Pak nějaké konkrétní příklady teda špatného použití. Jo. Nechat napsat sloh, odevzdat ho jako svůj. Jo, tady máme dva problémy. Jeden je ten praktický, nemůže to za vás dělat práci, to nemá smysl. A druhý problém je etický. Vydávat práci jazykového modelu za svou, aniž by bylo zmíněné, že ten jazykový model byl použitý, to je prostě nepřípustné. Používání k tomu, aniž bychom chápali, co to vygenerovalo. Já vždycky říkám studentům, mně nevadí, když AI za vás udělá prezentaci v PowerPointu. Pro mě je důležité to, abyste rozuměli tomu, co tam je, abyste to dokázali odprezentovat a především, abyste dokázali reagovat na otázky, které vám položím. Protože mně už vlastně je dneska jedno, jestli dokážou oříznout obrázek, nebo otočit, nebo změnit font a velikost. To už dneska ta AI bez problémů zvládne a myslím si, že je to dovednost, která už moc nebude potřeba. Takže díky tomu se víc můžeme zaměřit na ta samotná fakta, na tu fyziku a student nemusí ztrácet čas nějakými vizuálními detaily, které ho nemusí posunout tak daleko. Potom ještě se můžeme posunout trošku dál od nějakých studijních věcí a je potřeba, aby škola měla i podchycené situace, kdy může student vygenerovat nějakou falešnou fotku, falešné video, falešný audiozáznam, může to být prostředkem nějaké šikany a je určitě dobré, aby metodik prevence a školní psycholog byli seznámeni s tím, jak funguje AI a jaké problémy to sebou může nést. No a pak samozřejmě je potřeba dbát na sdílení nějakých citlivých a osobních dat v rámci těch chatbotů a podobně. Takže nedávat tam osobní data, nedávat tam osobní data někoho jiného. No a pár příkladů užití, které si myslím, že je správné. Můžeme AI použít třeba jako dalšího studenta do hodiny, jako nějakého oponenta. Můžeme třeba použít nějaké jeho argumenty, můžeme
můžeme třeba ho použít jako nějaký rychlý zdroj popsání problému. Třeba, abych byl konkrétní, tak jednou se mě v jedné třídě, jestli prima nebo sekunda to byla, zeptali, jak fungují kvantové počítače. A teď jako vysvětlit v primě, jak fungují kvantové počítače, to jsem si říkal, tyjo, to asi úplně takhle z fleku nedám, ale nechtěl jsem ty studenty odbít. Tak jsem se zeptal chatu GPT, jak může, jak by vysvětlil primánům princip kvantových počítačů. Tak on to vysvětlil a já jsem to pak mohl rovnou začít komentovat a mohl jsem říct, no tak tohle vlastně není úplně přesně, tady bych ještě doplnil tohleto a tohleto a vlastně během chvíle jsem měl nějakou kostru, které jsem se mohl chytnout a věděl jsem, že na nic zásadního nezapomenu a zároveň, že nebudu vysvětlovat tuhle problematiku pomocí věcí, které na ně budou moc složité. Čem je ChatGPT úplně úžasný, je automatizace nějakých administrativních úkonů. A nemusí to být jenom vytváření písemek nebo řešení krok po kroku, ale my se třeba u nás scházíme každý týden s panem ředitelem a řešíme, jestli nějaké věci jdou zautomatizovat. Třeba pan ředitel nám každý týden píše plán práce, kde se v první části odkáže na to, co bylo minulý týden, shrne, pochválí, poděkuje. V další části nám píše, co nás čeká, naposílá nějaké odkazy na tabulky, já nevím, co všechno dalšího, pak nějaký středně dobý horizont, co nás čeká. A když jsem se ho ptal, kolik času mu to zabere, tak on říkal, no asi 3 hodiny. Jak kdy, ale tak 2-3 hodiny. Tak jsem si říkal, tak to by určitě šlo zautomatizovat. Tak jsem vzal jeho e-maily za poslední půl rok, dal jsem je do chatu, zeptal jsem se, čím jsou význačné a jakým způsobem je pan ředitel píše. Chat mě to perfektně popsal, já jsem tenhle výstup vzal, hodil jsem ho před ty všechny vzorové e-maily, ten celý dokument jsem vzal do chatu a chatu jsem řekl, polož 10 otázek, které potřebuješ k tomu, abys mohl napsat e-mail stejný, jako píše pan ředitel. To znamená, že teď pan ředitel jde k chatu, chat položí 10 otázek, pan ředitel na ně odpoví, vyleze mu e-mail, který vypadá úplně stejně jako jeho standardní e-mail, udělá tam nějaké drobné úpravy a místo těch 3 hodin to trvá třeba 20 minut. Takže tohle sice je příklad z toho denního chodu školy, ale myslím si, že ten princip se dá použít i při výuce studentů. Prostě můžeme najednou dávat studentům komplexnější úkoly. Můžeme jim říct, hele, zkus automatizovat nějakou věc. Zkus třeba vytvořit avatara, který bude vypadat jako Albert Einstein. Zkus vytvořit podcast. Prostě můžeme být mnohem kreativnější, ale vždycky teda musíme dbát na to, aby ti studenti se nenechali unést tou formou a věděli, proč tu danou věc dělají a jestli ty výstupy umělé inteligence jsou teda správné a dávají smysl. No. Třeba ještě jenom, co mně se moc líbilo, to jsem před několika lety slyšel, Pavel Hodál, který se také věnuje umělé inteligenci, učitel informatiky, ten říkal, no já studentům dávám písemku, normálně jako s tužkou a papírem a vlastně tam mám jako odpověď a ptám se studentů a říkám, napište otázku, abyste dostali takovouhle odpověď, když tu otázku dáte do chatu GPT. A mně to přijde hrozně jako zajímavé, protože vlastně dneska možná otázka je cennější než odpověď. No, pomocí těch chatbotů vždycky dostanete nějakou odpověď a většinou je poměrně kvalitní. Ale dokud se správně nezeptáte, tak
takovou odpověď nedostanete. A právě proto si myslím, že to hlavní, co bychom měli učit studenty, je to, aby se dokázali ptát, aby se nebáli ptát a aby si dokázali rozmyslet, čemu nerozumí a co potřebují vědět pro to, aby té věci porozuměli. A když je tohle naučíme, tak vlastně dokážou efektivně používat umělou inteligenci. A smysluplně. A to, jestli nějaký výstup skopírují přes Ctrl+C a Ctrl+V, to můžou. Ale už vědí, že se to dá používat i jinak, smysluplnějc, tak, aby je to skutečně posunulo. V mých hodinách v posledních ročnících studenti můžou mít tablety, můžou mít notebooky a oni už jsou zodpovědní většinou a oni jsou na tom chatu GPT, ale já se prostě nemůžu věnovat 15 studentům najednou tak, abych každému z nich naplnil jeho potřeby a zodpověděl mu každou otázku, která ho napadne. Ale tím, že oni používají ten chat GPT, tak se můžou kdykoliv doptat k tomu, co zrovna povídám. A zároveň ten chatbot se učí automaticky to, jak oni přemýšlejí, co jim jde, co jim nejde, na co už se ptali, na co by se třeba ještě mohli zeptat, co by bylo šikovné doplnit. Takže najednou ten chatbot vlastně pomáhá personalizovat způsob učení jednoho daného studenta a v kombinaci s učitelem to je pak to pak může být jako velmi efektivní způsob, jak se studenti můžou učit. Vítku, já tě na Mhm. chvilku zastavím. Máme 2 reakce v chatu, jenom aby ses mohl nadechnout. Před chvilkou, asi před 10 minutami, děkujeme Hance Procházkové, reagovala v chatu, jak používá ona jako učitelka a rodič GPT. Já tady budu citovat, že se spíš Hanka bojí toho, jak se AI tváří jako kamarád, lichotí, v podstatě každé rozhodnutí umí na něm najít nějaké pozitivum. Zároveň to na nás používají rodiče. Jejich rozhořčení jako těch rodičů mají od AI potvrzené, najdou argumenty, že to či ono učitel udělal špatně. Napsat tu stejnou situaci učitel, tak to bude mít potvrzené, že jednal správně. Takže a kolegyně už musela rodiči napsat, ať přijde do školy, že se nechce bavit s chatbotem. Tak pak na to můžeš, Vítku, zareagovat, jak to vidíš. A zastavil jsem tě spíš tady kvůli dotazu pana Jiřího Horkého. Ptá se tě, před chvilkou si mluvil, jak jste zadávali přímo něco do chatu GPT od pana ředitele, ty vstupy, a jestli jsi tam dával i osobní údaje, které byly v e-mailech od pana ředitele. Jak s tím pracujete, jestli to nějak anonymizujete, nebo jestli tam vidíš nějaké riziko. Možná řekni, jestli používáš nějakou placenou verzi, jak se to liší a tak dále. Jo? Tak úplně konkrétní dotaz. Používám placené verze jak chatu GPT, tak Claudu. Placené verze jsou lepší v tom, že má člověk přístup k nejnovějším modelům, které bych řekl odhadem mají třeba půl roku náskok před těmi modely, které jsou ve verzi zdarma. A zároveň člověk není omezený, nebo aspoň není tolik omezený nějakým množstvím vstupů a výstupů v rámci toho chatu. Co se týče těch osobních údajů, tak pan ředitel neuvádí v těch e-mailech tak osobní údaje, u kterých bych se bál, že by byl problém, kdyby nějak unikly. Jsou to maximálně jména učitelů, která jsou dohledatelná na webu. A asi bych se míň bál u Claudu než u chatu GPT, protože Claude je chatbot od firmy Anthropic a firma Anthropic vznikla odštěpením se od firmy OpenAI, která je autorem teda chatu GPT. A ta firma Anthropic vlastně nesouhlasila s tím, jak se zachází s daty a osobními údaji v té firmě OpenAI a svou image si zakládá na tom, že je bezpečná a že s daty zachází zodpovědně. Což je ale pořád jenom nějaká proklamace,
které můžeme nebo nemusíme věřit. Nicméně úplně stejné je to s Googlem. Jo? Vemte si, že na Google máte veškeré e-maily, máte tam Google tabulky, máte tam formuláře, do kterých se vyplňují osobní věci a tahle ta všechna data už o vás Google má. Stejně tak Microsoft, když používáte operační systém nebo když používáte prohlížeč od Google. Prostě myslím si, že obecně bychom měli dávat pozor na to, nezveřejňovat nebo nedávat na internet osobní data zbytečně, protože já se vlastně nebojím, když dávám osobnější data do cloudu o moc víc, než když je píšu v mailu přes Google. No, takže myslím si, že to je obecné pravidlo a že asi je zbytečné jako zase si říkat, nesmím tam dát svoje jméno nebo jméno studenta, protože prostě stejně úplně jako nevíme a fungujeme stejně elektronicky a všechno už na tom internetu je. No. Jo, ale prostě dávat tam minimum. Jo, Tak. díky Vítku Mhm. a pan Jiří ti tady děkuje v chatu, že jsi takhle detailně odpověděl. Super, díky. A k Děkuju. tomu dotazu a připomínce Hany Procházkové se pak můžeme věnovat té diskuzi, protože to je hodně zajímavý vlastně pohled, jak rodiče používají AI Mhm. při generování komunikace se školou a podobně. Díky za ten podnět a pak to určitě v diskuzi se k tomu vrátíme. Mhm. Mhm. No já už tady mám poslední dva slajdy, jenom možná bych to shrnul tak, že skutečně bychom ty děti měli vychovávat. Nemělo by se stát to, že prvně budou používat ChatGPT studenti a pak teprve my nějak zpětně se budeme snažit jim teda vysvětlovat, takhle, jak jste to používali 3 roky nebo 4, takhle byste to používat neměli. Jo, já vím, že teď už je trochu pozdě na to, abychom používali chatboty dřív než studenti, ale pořád si myslím, že je možné i v těch jednotlivých třídách nastavit pravidla brzo a být transparentní a vést ty studenty v používání AI, být transparentní, komunikovat s těmi rodiči, jako učitelé bychom měli komunikovat s vedením, přicházet s nějakými nápady, náměty, obavami, co sebou AI může přinášet. No a Claude mě tady vyrobil ještě poslední slide, že mám poděkovat za pozornost. Tak vám za ní děkuju a teď jsem otevřený diskuzi. Jo, díky Vítku. Tak přesně tak, poprosíme. My to máme s Vítkem vymyšlené tak, že bychom zkusili teď třeba 2, 3 témata zvednout, třeba i něco víc konkrétního. Myslím si, že pak můžeme v rámci nasdílené obrazovky ukazovat velmi konkrétní postupy, jak pak vypadají pokyny do těch systémů a podobně. Můžete si otevřít prostě ty konkrétní obrazovky, ať už jste rodič, učitel nebo kdokoliv, ale dal bych teda teď prostor na to, že byste si pustili mikrofon, položili dotaz, ať už nám tady jako organizátorům nebo Vítkovi, a pak, než se rozdělíme případně na to rodičovstvo a učitelstvo, tak ještě tam vložíme tu krátkou informaci od kolegů z IT Guru. Tak ring volný, bylo to za mě, Vítku, super, jako inspirativní, a já když tak mám taky nějaký dotazy, ale nechám teď tady účastníky. Je nás tady 58, děkujeme za to. A díky. Takže pojďte, vemte si klidně mikrofon. Ono se to na dálku rozpumpovává těžko, že jo, ale schválně si vás dneska zvedlo něco ze židle, nebo naopak vás usadilo víc, než jste čekali. Jakákoliv reakce se hodí. Nebo nějakou historku nám řekněte, jakým způsobem umělou inteligenci používáte nebo plánujete používat. Zkusme 2, 3 příspěvky a pak to necháme když tak na tu volnější diskuzi. Tak já než se chytnou kolegové, kolegyně,
já s tou zkonzultuju, Vítku, jednu věc, jo. My děláme s dětma ranní kruh u nás ve STLČ vsi a oni někde nechtějí moc mluvit, než jsou taky povídaví. Tak jsem řekl, tak fajn, tak pustíme si nějakou písničku. No a znáte to sedmáci, jo? Hned mi nasolili písničku nějakou prostě v angličtině, rap, jo, sprostá slova a podobně. A já jsem si natrénoval takovýho jako chatbota, kterýmu jsem prostě dal prompt, hele, chci hodnocení písničky, jestli je dostatečně vhodná pro žáky 7. třídy, nechci, aby se tam mluvilo sprostě a podobně. A my z toho máme takový krásný rituál, jo, že jako vždycky teda, když chtějí písničku, tak já říkám, dobře, zeptáme se našeho chatbota, co on na to a některé písně mají teda 20 ze 100 bodů, jo, jako děti soutěží, jestli to nebo je nemí, a ty, co mají teda víc, tak to. Používáš něco takového, jakože když to řeknu, když to zobecním, používáš chat GPT nebo ty nástroje na něco, co bys třeba se bál otvírat před třídou, jakože rozumíš, já, abych jako hned hodnotil, ne, děti, to je sprostá píseň, tu tady vám nepustím, jo, a já jsem z toho vlastně udělal takovou hru, jo, já stejně vím, že oni ty písničky doma poslouchají, jo, takže a teď z nich vlastně tahám trošku jakože, aha, takže ty posloucháš tohle a víš, o čem se tam zpívá a učíš se těmi anglicky a tak dál. Vlastně mě to strašně baví a zároveň to vytvořilo nějaký řád mezi náma, jo, že já jsem vlastně do toho promptu popsal, co vlastně nechci v té písničce, jo, a oni vlastně jsem je konfrontoval s tím, jak já vlastně přemýšlím, když jako vlastně, když jim chci něco povolit nebo zakázat v uvozovkách, tak jak přemýšlím. Máš něco takového, jako že jsi vlastně delegoval na AI nějakou svoji roli výchovnou, vzdělávací, mimo to, co jsi říkal, že třeba komunikujete o těch kvantových počítačích, to byl hezký příklad, jo? Tak jestli tě ještě něco takového napadá z tvý dennodenní praxe, prostě nějaký aha, že jako najednou za tebe ten chatbot dělal něco, co bys běžně třeba dělal, ty vychovával, No, hodnotil a tak dále. já se přiznám, že potom, co jako ten chat GPT je dneska tak dokonalý, tak si myslím, že jediný, v čem ho můžu trumfnout, je ta lidskost a ten přístup ke studentům a nějaká výchova možná. Takže to úplně jako nechci delegovat na chat, takže spíš na něj deleguju takovou tu hrubou práci a snažím se o to víc být na té osobní rovině s těma studentama, a, nebo osobní, nějaký jako výchovně lidský a natchnout je a nějak je motivovat, protože prostě stejně ten chat, ať si s nima může povídat hezky, jak chce, ať je může nějak jako motivovat a víst, tak pořád je to umělý. A Hmm. ten element toho živého člověka, toho učitele, je pořád hrozně silný, takže já se spíš snažím jako tohleto kultivovat a nějak jako posouvat dál v téhle rovině. Ale ještě možná jenom mě napadlo, jo, koukám do chatu, Vašek Pazdera píše, že je to podobné jako s kalkulačkou, že některé dovednosti zakrní. A třeba zrovna s tou kalkulačkou já to mám tak, že do nějakého ročníku chci, aby studenti nepoužívali kalkulačku a dávám jim příklady takové, kde buď výpočty jsou jako v číslech samotných velmi jednoduché, a nebo když už jsou složitější, tak jim říkám, já to nechci dopočítávat. Napište prvně obecné řešení, dosaďte tam ty hodnoty a vlastně tím, že nebudete používat tu kalkulačku, ušetříte strašně moc času. A pak samozřejmě, když už usoudím, že teda se naučili nějaký základní postupy při tom výpočtu, tak řeknu super, tak taky můžete začít používat a naučte se s tím nástrojem. A podobný je to s tou umělou inteligencí. Že nějaký věci, které ta umělá inteligence zvládne v pohodě, po nich pořád budu chtít do nějaký doby. A pak řeknu, OK, a teď, když už jste se to naučili jste se ty principy, máte ty základy, tak teď na to použijte AI. A to si myslím, že je hrozně důležitý, protože jinak to bude taková skořápka dovedností, kdy ty studenti budou schopní něco vyrobit, ale vlastně tomu úplně nebudou rozumět a vlastně to nevyrobili oni. Hmm. Hmm. Jo, díky, A rozumím. pak ještě, jestli se můžu podělit o aplety do fyziky, tak Ano. můžu, já to zkusím nazdílet. A kdyby
vás zajímaly podrobnosti k AI a k těm appletům, tak jsou na sborníku veletrhu nápadů učitelů fyziky z minulého roku. Tam mám přesně popsáno, jak vyrábím ty applety a i základy k tomu, jak funguje ten chat GPT. A když se na to podíváte, budu moc rád, protože za rok už to nebude určitě aktuální. No a teď teda zkusím ukázat, jak vyrábím applety. Takže třeba tady, a zase jenom je to už asi 3/4 roku staré, takže dneska přeci jenom už zas ta kvalita bude o něco lepší. Každopádně klíčové je, když chcem vyrobit ten applet a tu animaci, napsat, že to chceme v HTML kódu, protože HTML kód umožní vytvoření souboru, který dokáže otevřít prohlížeč. A je úplně jedno, jestli prohlížeč na počítači, na tabletu, na mobilu. Prostě dokáže to vyrobit HTML soubor, který všude otevřete. A u toho chatu GPT tam se to dá vyrobit tak, že klikneme na to plusko u okýnka, dáme více a potom pracovní plocha, anglicky canvas. A pak se člověk dostane do módu, kde pak je možné přes tlačítko stáhnout, kde je možné stáhnout ten soubor. Takže já jsem mu napsal, vytvoř pomocí HTML kódu program pro demonstraci experimentů z paprskové optiky. Chci ukázat průchod paprsků spojkou a rozptylkou a odraz od dutého a vypuklého parabolického zrcadla. Dám stáhnout ten soubor a ve stažených bude HTML soubor, kde si můžu vybírat, jestli tam chci čočku, zrcadlo, měnit ohniskovou vzdálenost, vzdálenost objektu, počet paprsků, ještě to tady vyměním na to parabolické zrcadlo a mám jednoduše applet, který funguje i offline. Tohle sice to otevírám v prohlížeči, ale neběží to nikde na internetu, takže i když nejste připojení, tak vám ten applet bude fungovat. Nebo třeba nějaký další simulace atomového výbuchu. Častokrát se studenti ptají, a co by se stalo, kdyby spadla atomovka na Prahu. No, tak jsem řekl chatu, vytvoř pomocí HTML kódu program, který bude simulovat atomový výbuch různě silných atomových bomb na reálné mapě. No. Takže tady máme mapu Prahy, můžu si tu vybrat bomby, jestli chci Hirošimu, Nagasaki nebo největší bombu Car, která byla vyrobená, takže když tady do centra Prahy schodím tu, co byla v Hirošimě, no tak je centrum Prahy spáleno na uhel. Když hodím bombu Car na Prahu, tak je v podstatě celý středočeský kraj spálený na uhel. No možná něco pozitivnějšího nebo alespoň neutrálního zkusím. Takže třeba vrhy těles. A tady už je poměrně komplexní prompt. Popsal jsem tam jednak, co má být z hlediska funkčnosti v tom appletu a z hlediska fyziky a jednak z hlediska i nějakého designu a rozložení. Takže po 2 minutách mě to vygenerovalo applet, který ukáže vrch s rozložením vektoru rychlosti do různých nebo do těch dvou úhlů. Tady si můžu ještě nastavit počáteční vzdálenost vrhu, úhel, pod kterým vrhám. Takže tyhle všechny věci se tam takhle na zadání jenom na pár slov dají vyrobit. Takže takhle třeba to využívám ve fyzice. Dá se úplně stejně naprogramovat i editor obrázků, editor videí dokonce. Opravdu i poměrně složité a komplexní programy s tím jdou udělat. Zkoušel jsem vygenerovat i klon Excelu. No, pokud byste chtěli podobným způsobem vyrobit Excel, tak to bude fungovat s nějakou základní funkčností, ale prostě si otevřete Excel, který je vyrobený v HTML kódu a můžete normálně počítat a uložit si
normálně v Excelovém souboru to, co vytvoříte. Takže třeba takhle se to dá využít. Super, díky. Hele, ještě tady máme jeden krásný námět. Pan Milan tady sdílí svoji zkušenost. Ve škole mají prompt na generování zadání ročníkové i maturitní práce z technické střední školy ze zadání, které vytvoří vyučující. Druhý prompt na psaní posudku. Obojí hodně pomáhá, ovšem kritický přístup člověka je nutný, plus samozřejmě nějaké filtrování a ověření. AI se nedrží úplně instrukcí úplně a občas fabuluje nebo třeba zapře, že v práci něco bylo. Například napíše, že daná část práce není. Takže to je skvělý. A no, máš k tomu nějaký Vítku zpětnou vazbu? Nebo? Mám, že častokrát, dneska už to teda není tak zásadní, ale pořád to hraje velkou roli, že strašně moc záleží na tom, v jakém formátu tam ten vstup nahrajem. Že třeba dřív to velmi špatně pracovalo s PDF soubory, které byly ještě tak jako špatně skompilované, špatně vyrobené. To znáte určitě, že když třeba vykopírujete nějaký text z PDFka, takže najednou se tam nezobrazí písmena z háčky, z čárky a je z toho taková jako polívka. Jo? A tohleto vidí ten chat, když se podívá dovnitř toho PDFka. Stejně tak, pokud v rámci toho PDFka nebo i Wordu jsou nějaké obrázky, no tak on velmi špatně čte ty obrázky. Pokud tam třeba nějaký graf je vložený jako obrázek, no tak pak to ten chat může vyhodnotit tak, že to v té práci chybí. Takže já jsem to třeba dřív řešil tak, že jsem u nějakých malých PDF souborů udělal screenshoty a ty jsem tam nahrál. A ten chat si s tím poradil líp, než když bych tam nahrál přímo to PDF-ko. Takže i ty samotné vstupy jsou důležité. Vítku, můžu se vrátit k vašim apletům. Ano. To, co jste předváděl, tak ukazujete jenom vy. Řešil jste někdy, že jste něco chtěl dát k dispozici studentům, aby si s tím pohráli oni? A jak to případně děláte? Jo, tohle to zrovna teď aktuální před pár týdny pan ředitel, který je učitel němčiny a historie, tak mě poprosil, jestli bych na němčinu neudělal nějaký applet, nebo prvně pracovní list. A tak já jsem si řekl, OK, tak udělám PDF pracovní list, udělám applet, nebo prostě vypadalo to jako webová stránka, kde bylo asi 7 různých typů cvičení na procvičování němčiny. Doplnit slovo, doplnit člen, obrázkové pexeso, dokonce i poslech. Ono to dokáže vytvořit poslech na němčinu, můžete si tam normálně zapnout, vypnout, posunout to audio, jak potřebujete. Zase na krátký prompt. No a potom on teda, jako jemu to bez problému fungovalo a poslal ten HTML soubor studentům a jim to nefungovalo. A zjistili jsme, že studenti, jak používají iPady, tak ten HTML soubor ten iPad nedokáže přečíst tak, aby fungoval tak, jak má. Takže na počítačích to fungovalo, na tom iPadu to nefungovalo a buď se to dá vyřešit tak, že se stáhne do toho iPadu nějaký speciální program na čtení HTML souborů, ale zase tohle byl problém konkrétně jedné této věci, jinak to fungovalo. Úplně nejjistější řešení je prostě to nahrát na web nějaký a mít to jako svou webovou stránku s těma appletama, s těma procvičovačkama, takže něco takového taky plánuju, ale zatím jsem se k tomu ještě úplně nedostal. Takže ano, dáváme to k dispozici studentům a funguje to tak, že oni si nějakou jako zábavnou formou můžou procvičit třeba tu němčinu a pak typově stejná cvičení můžou mít v písemce. To znamená, že když oni si to procvičejí pomocí toho, tak je cvičení v písemce nepřekvapí. Jo? Že já můžu takhle říct tomu chatu, vyrob mi tenhle ten applet nebo tenhle ten HTML soubor a pak můžu pokračovat a říct mu a vyrob mi pracovní list v PDF, kde tohleto bude procvičováno. Jo, takže tam je pěkná a pak můžu říct, vyrob mi prezentaci,
nebo pošli e-mail studentům. Jo, ten chat GPT se, a i ten Claude se dají napojit na Google dokumenty, dají se doplnit na Gmail, takže vlastně všechno se to v podstatě dá řešit v rámci toho jednoho vlákna, v rámci té jedné konverzace. Super, super, díky. Já jsem rád, že se diskuze rozbíhá. Tady Lenka už rovnou z Pardubic sdílí, jak používají u nich na gymnáziu porovnávání výstupů z notebooku LM a z otevřených jazykových modelů. Já prosím vás dám prostor na větší diskuzi. Já teď udělám takovou malinkou pauzu, aby se Vítek mohl napít a nadechnout před tou finální debatou. A nazdílím teď narychlo obrazovku, protože vám chci za chviličku vypnout nahrávání a umožnit třeba, abyste se ptali i vy, co jste třeba nesmělí nebo nechcete být pak na záznamu. Rozumím tomu, my ten záznam nebudeme nikde zveřejňovat úplně ven a jenom ho pošleme vlastně zájemcům, kteří byli dneska přihlášeni, to je jenom na upřesnění. Tak já bych chtěl uzavřít tu první část akce tím, že bych ještě chtěl jednou Vítkovi poděkovat za to, že si udělal na nás čas a Vítka můžete potkávat v kontextu Elixíru do škol, který dneska na tom našem setkání spolupracuje. Vítek učí na Gymnázium Evolution na Praze 2 a vidíte, že jsem teď na webových stránkách regionálních center Elixíru do škol, kde vlastně Vítek má přímo tady vlastně odkaz na svoje centrum a na svoje aktivity. Jinak my v rámci Elixíru nabízíme ještě síť takzvaných digicenter a ta digicentra se k technologiím věnují zase z pohledu právě, jak pomáhají v práci učitele a minimálně půlka těch center vlastně vysílá online, podobně jako je toto online centrum, nebo jsou, myslím, vždycky hybridní ta setkání. Dneska jsem tady zahlíd Martina Gembece a tak dále, takže sledujte vlastně Elixír, vy, co jste třeba dneska přihlášení přes NPI, nebo náhodně jste k nám zatoulali, tak vlastně v Elixíru do škol to funguje tak, že právě vedoucí, jako je Vítek, jednou měsíčně se schází, ať už fyzicky, anebo takhle hybridně s učiteli a hrajeme si jako učitelé s různými věcmi, jak do výuky fyziky, chemie, informatiky a s technologiemi ve vzdělávání. Tady třeba vypadá takhle kalendář nejbližších akcí, takže za týden bude online centrum Květen plný barev, spíš fyzikální, chemické téma a vlastně zbytek vidíte, tady je plný kalendář. Plus vás můžeme pozvat, poslední volná místa jsou na konferenci Elixíru do škol, která je na konci května od 22. do 24. Tam, Vítku, budeš, předpokládám? Máš tam nějakou Ano, budu tam mít jeden příspěvek s fyzikálními experimenty a druhý na umělou inteligenci, právě jako může mít víc do detailu. Super. Takže kdo byste chtěl ještě urvat poslední místa na konferenci Elixíru, ještě vás zveme. Pak jsem chtěl tím, že jsme navázali na digitální Zoom, který pořádal v rámci Národního plánu obnovy Národní pedagogický institut, tak vám chci připomenout adresu, zase dám potom do chatu, digitalizace.rvp.cz a tam, když vlastně najedete na část, která se jmenuje Napříč předměty, já už jsem tady uvnitř toho webu, tak tam je část umělá inteligence. A tam najdete vlastně veškeré věci, různé postry. Vím, že asi 2,5 tisíce škol si v prosinci objednalo vlastně přímo ty letáky do škol. Jsou tam ty časté otázky, jak pracovat. Jsou tam vlastně plakáty, které můžete použít třeba právě na debaty s rodičema a tak dál. Takže vlastně tohle je od NPI jakoby možnost ke stažení získat a jsou tam právě i odkazy na různé kurzy a webináře přímo z dílny NPI. Na dnešní akci se podílela i nadace O2, tak jenom připomenu, že vlastně nadace O2 spravuje portál O2 Chytrá škola. Ta má celou jednu sekci o umělé inteligenci a ta je hodně zaměřená právě na rodiče a na veřejnost. To znamená, vy, co jste dneska tady spíš v roli rodiče, tak proklikejte si, jsou tam takové popularizační články, odkazy na různé zdroje dalších jakoby aktérů, AI dětem a tak dále. Jsou tam nějaké i testíky, jak jste prostě s těmi technologiemi vlastně zžití, tak tohle vám taky vřele doporučuju. A mimochodem jsem, Vítku, tady ještě dal lidem odkaz na ten sborník. Je to ten sborník správně, jo? Tady Veletrh nápadů učitelů fyziky. Tady jsem to projížděl, že tam máš vlastně ten příklad s těma apletama, tam přímo je, takže to je super. Takže volně ke stažení. A než vypneme nahrávání, já bych ještě nakonec dal slovo krátké kolegovi Michalovi,
který je tady dneska připojen z týmu IT Guru z Ministerstva školství. Možná si vzpomínáte, že poslední 2 roky, když jsme do škol kupovali technologie, tak jsme mohli vlastně využívat zdarma službu IT Guru, nějak konzultantů od Národního pedagogického institutu. A vlastně tady ta síť konzultantů od ledna přešla pod Ministerstvo školství, takže hlavně vy, co jste z mateřských a základních škol, tak tady vlastně vám tady dole ukazuju, to jsou vlastně e-maily na konzultanty, podobně jako je Michal dneska připojený a vlastně v těch jednotlivých regionech České republiky se na ně můžete obracet a možná nám Petr teď vysvětlí, co můžete letos řešit s IT Guru a jestli tam je možnost nějakým způsobem i řešit právě témata kolem umělé inteligenci. Co mám já informaci, tak střední článek, projekt Ministerstva školství, pod kterým právě ta aktivita teď je víc zaměřen na zřizovatele škol a ředitele vedení škol. To znamená, vy, co jste dneska jenom v učitelské roli, nezapomeňte klidně ve svém regionu říct prostě starostovi obce nebo městské části na větším městě, že vlastně tady tu službu dál můžete využívat, i když teď není zaparkovaná v NPI. Já se teď vypnu z sdílení, poprosím Michala, když tak o nějaké rychlé doplnění a pak uzavřem tady tu část, řekněme, nahrávanou a já zjistím, jestli si vezmu nějakou tu skupinku rodičů vedle, nebo jestli tady zůstaneme všichni a ještě rozebereme ty náměty, co jste začali sdílet do chatu. Fakt díky moc za to, super. Michale, máš pro nás nějaké lákadlo, proč bychom tím měli a do sítě IT Guru zavolat a jestli máte nějaké, myslím, že tady i přišel Petr Polívka, tak pánové, prostor pro vás teď. Určitě, díky moc, Peťo, ale ty jsi to vesměs celý řekl, jo. Krásně si ukázal stránku, na který si nás lidé, nebo lépe řečeno ředitelé nebo zřizovatelé z celé České republiky můžou najít a vybrat si podle svého regionu toho správného člověka, který přijde k ním do školy a poradí vlastně absolutně se vším, co se týká technologií, jejich zahrnutí do výuky, nákupu, pomůže s nastavením, pomůže s bezpečností, pomůže s čímkoliv bude potřeba. My jsme každý odborník na něco trošku jiného, takže se vůbec nemusíte bát. My si přehazujeme jednotlivý dotazy, všechno ve většině případů řešíme. Jsme nezávislí na jednotlivých značkách, prodejcích, dodavatelích a podobně. Známe jakoby ty lidi, se kterými se můžeme domluvit, dostaneme se jakoby k přesnému nastavení toho parametru, který někdo schání, i když ho vlastně na začátku nevíme. Co je potřeba říct, ta služba je za prvý bezplatná, takže ani školy, ani zřizovatelé, je to nebude stát vůbec nic. A za druhý, ten vrcholný výkon, který od nás můžou dostat, vlastně je nějaký audit IT infrastruktury, co se týká nastavení bezpečnosti uživatelských účtů a všeho dalšího tak, aby nejenom ředitelé, učitelé a žáci, ale i samozřejmě všechna data, která v té škole obíhají, tak aby byla bezpečná, nedostal se k ním nikdo pokud možno a hlavně vyhovovalo to standardu konektivity, který MŠMT stanovilo už tuším před 8 lety poprvé v té verzi a někdy před 2-3 lety došlo k jeho upgradeu a školy málo kdy to jakoby ví, ve většině případů si myslí, že všechno mají nastavené absolutně skvěle a všechno je bezpečný, ale musím říct, že z vlastní zkušenosti, že to prostě tak není. Na každé škole se dá najít něco, co svítí a my tomu říkáme, nebo aspoň já tomu říkám semafor, a ten prostě v 5 kapitolách říká, jestli škola má nějaký červený věci, které jsou absolutní rizika, nebo nějaký žlutý, které jsou jako vážná rizika, anebo zelený, což jsou nějaké doporučení nebo rady, kterými se úplně jako 100% zabývat nemusíme, ale je dobré to vyladit až prostě do konce. Jo. A navíc tato služba je nejenom zdarma, ale my k té škole můžeme se jí věnovat jako vlastně kolik hodin je potřeba v průběhu 1, 2, 3 měsíců. Teď jsme Petr Polívka dotáhnul do vítězného konce s Prahou 8, že budeme dělat IT audit na komplet všech mateřských a základních školách v Praze 8, jo, což už je to trošičku jakoby větší sousto. Ve většině případů pracujeme s těma školama, které se na nás obrátí, že něco chtějí. Jo, tak jestli to takhle pro tuhle chvíli stačí, jinak ideální je na té webové stránce najít si svého konzultanta v tom regionu, napsat mu cokoliv je, jako ta škola vůbec si myslí, že bychom mohli pomoct a my si to nějak zprocesujeme a dostane se vždycky řediteli nebo ICT koordinátorovi, to je další člověk, se kterým můžeme jako v pohodě mluvit. Nemůžeme mluvit a učit jednotliví učitelé, jak pracovat s iPadem ve škole, ve třídě a ve výuce, ale jak ho nastavit, nějaký MDM, jak to spravovat na dálku a podobně, tak to není nejmenší problém. Jo, super, parádní. No jsme tady ještě chvilku, takže kdyby si vás chtěl někdo urvat
solo, tak jinak jsem zapomněl říct během celé akce, že tady chatování funguje tak, že samozřejmě můžete psát všem, anebo si můžete vybrat tady přímo konkrétního účastníka, třeba v tuhle chvíli Michala Špitálníka, na něco se ho zeptat. A já teda teď navrhuju, do záznamu se rozloučíme, uzavřeme vlastně jako kdyby, nechci říct tu oficiálnější část, ale tu část, co jsme nahrávali. Ještě jednou opravdu poděkuju Vítkovi a zůstaňte, prosím vás, neodpojujte se, já to jenom teď říkám kvůli tomu záznamu. A prosím vás, my bychom letos jsme vymysleli právě konzorciu těch našich 5 škol, co jsme zapojeni do toho projektu nadace O2, tak budeme vlastně realizovat další 3 webináře, nebo řekněme tady ta online setkání. Ta setkání vždycky budou přibližně na půlku s nějakou zvanou přednáškou, tak jako dneska měl Vítek, a druhou půlku bude diskuzní, nějaký kolegiální sdílení už bez nahrávání. Takže proto to bylo dneska a máme to rezervované do 7. Jsme rádi, že ještě v takhle hojném počtu tady jste. Využijte to, že se můžete na něco zeptat, ať už Vítka nebo kohokoliv z nás tady. A my vlastně hledáme témata a zajímavé osobnosti na ta další setkání, tak jenom tady chci naznačit, že my jsme se ptali v rámci toho projektu našich rodičů, komunit škol, vlastně koho bych chtěli na dalších setkáních, tak třeba pro vás můžu jenom prozradit, že mě zaujalo, že rodiče kolem v komunitě naší školy si hodně psali nějaká teda velká slavná jména, to ani tady nebudu říkat, to jsou lidi, kteří berou za jednu přednášku 80 000, tak to teda prosím vás nezaplatíme z toho grantu. Ale pak mě zaujaly tematicky, že třeba se tam objevily témata jako digitální wellbeing, anebo, to mě hodně zaujalo, dětská obezita a málo pohybu a jak to souvisí s technologiemi. Takže teď třeba přemýšlím, jestli ještě teď do konce školního roku nebo tak na začátku toho nového nezařadit vlastně takovouhle nějakou debatu. Jo? Někoho, kdo ví a má vlastně data a má nějaké zkušenosti, jak vlastně i ty naše dětičky, ať už ty, co učíme, nebo ty, co máme doma, tak jak vlastně díky menšímu pohybu, co řešíme za věci. Tak, chci vám moc poděkovat, zůstaňte připojeni dnes a napojeni nadále na Elixír, NPI, případně ten náš projekt. A ještě jsem chtěl jednu technickou omluvu, řeknu to i do záznamu. Možná někteří jste přišli později, protože jste lovili odkaz přímo na tuhle místnost, protože jak jsme se hlásili asi na 4 místech, tak jsem to tentokrát nezvládl možná všem poslat, tak vám se osobně velmi omlouvám, pokud se vás to týkalo, ale máme to celé natočené, tak kdo jste se připojili později, tak si to ze záznamu puste. A teď máte Vítka jenom pro sebe, já vypínám nahrávání a rovnou poprosím, jestli byste se nahlásili, jestli uděláme někde tady rodičovský koutek. Jo? Pustím určitě tu poradnu tady pro Michala a IT Guru, abyste mohli řešit úplně konkrétní, detailní věci, pokud vás to zajímá. A jinak otázka hned po vypnutí nahrávání k těm rodičům. Tak zamávám, klidně si puste kameru, kdybyste jako mohli někdo, aspoň zamáváme tady na konec záznamu. Vím, že to na těch onlinech je složitější, ale děkuji Michalovi, Vítkovi, že mě tady v tom nenechají samotný. Tak děkuji vám. Simona si zapnula, super, tak jenom Veronika. Tak můžeme si zamávat navzájem, díky a pojďme diskutovat dál. Vrátíme se k těm pracem a zkusíme tu debatu kolem rodičů.